97 případů v USA končí dohodou o vině a trestu a pouze 3 případů se dostanou před soud. Jaké to u nás a v okolních zemích, vám řeknu v této přednášce. Doufám, že pro vás bude zajímavá a přínosná a že vás bude inspirovat i ve vaší praxi. Mé jméno je Miroslav Krutina, jsem advokát a působím jako obhájce v České republice.